Dobře. Čekat. Chci sem. Asi jo. Ježišmarja, kudy to zase jezdím. No už jde po mně polda. Klasika. Kdybych jel normálně tam furt rovně dolů, tak není problém. No já to tam snad schodím i sám. Neschodím. Musím tomu pomoct. Už jdou po mně tři, takže já si tady zajedu do lakovny. Jestli tam teda trefím. Ano, tudy. Nebudu se tam vymotávat. Vždycky jsem si to tady zablokoval. Už zase slyším to houkací auto, ale teďka ho opravdu ukradnu, až pojedu zpátky. Co to zase mlasklo? Vždyť jsem nikoho nepřejel. No. Tak a teď ho jdu ukrást, protože už mě rozčiluje, ale opravdu, že jo. A přestaň. Si nepřestane, tak ho aspoň odvezu co nejdál z civilizace. Bože. No. Dobrá zpráva je, že přestalo houkat. Já jedu prostě tady na normální silnici, kde jsou rozjetí lidi. Se můžu konečně rozjet. Sláva. No. Pro poslední auto jedu konečně. A 1 100 000 a chci aspoň 1,5 000, jestli ne. Tak uviděj ty gangstři, co ještě neviděli. Ježíš, vypadněte. Jdu pěšky. Už na to nemám nervy. Zase přesně do cesty. Můžu to zahodit jak chci, ale vždycky to skončí přímo tam, kam chci jet. V té cestě. A už se tomu ani nedivím, jako to je normál. Tak a teďka žádnýma debilníma uličkama. Ale úplně normálně po silnici. Tak, jedu, ono to nikam nevede, takže musím jet zase uličkama, tudy, dolů. Jsem tam, proč po mně jde tolik poldů? Já bych to stejně nepřežil. Mě chce líbat. Jsem tak dobrý. Že mi ujela noha, já jsem vyskočil, teď jsem nevěděl, kde mám předek, kde mám zadek. A zrovna jsem byl obráceně a spadl jsem. Ale no, teoreticky já bych to mohl přežít. Jako tam byla přece blízko lakovna, takže... A měl jsem, myslím, v ruce plamenomet, takže to bych mohl... Ale neměl jsem vestu, to by mě zastřelili. Stejně by mě sejmuli. 4 životy, násobíš 10. Skoro 500 000 mi to dalo, dobře, jak budu hodnej. Ještě s nima budu spolupracovat. Násobič mám 9, jo? No. Tak, kam pak mě to žene teď? Nový telefony. Celá nová sada. Já to vemu tady od kraje. Zase nějaká marína. No teď už by to teoreticky mělo jít. Furt. No zase záleží na tom, jestli tu misi udělám. No
chtěl nějakýho frenzáka. Ty raketometácký frenzáci se mi líbějí. Že se mi nelíbí, že vždycky tak trapně chytnu na takovou normální vzdálenost. No. Tak, telefonek. Aha. Takže já mám ukrást sanitku. To tady ještě nebylo. Ale furt lepší než poldu. Takže já musím někoho zajet. Kde nějaký dobrovolník? Tady. Ty tady přecházíš mimo přechod. Si zasloužíš zajet. Pojď sem. Tak. Pojď, sanitko. A nejde. Ono to nikoho nezajímá. Možná ho musím zajet tady na tom, na silnici. Hele, už jsou tady. Co je? On zalez pod auto. Já jsem ho ukradl a ono ho to rozjelo. To, ale jsem za to nemohl. Ježišmarja. A nemůžu za to, že on si lehne pod kola. Bedna. Bedna tam by mohlo být od polic pod plácedlo. No jo, člověče, dokonce tam opravdu bylo. Jsem tomu sám ani nechtěl věřit. Tak fajn. Tak už jsem zase v klidu. Ale bedny. Machine gun. Tady bude pistolka, takže tu nechci. Ale může tam být život třeba. Protože tady ta sanitka jen tak tady se tady válí. A co teď? Fire truck. Ježišmarja, to bude horší. Se lek, že se on lekne a rozjede mě. Tak, nikdo po mně nejde, je to dobrý. Tak, teď by měli přijet hasiči. Já si je půjčím. Mohli by přijet z levý strany, bych řekl. Ty oheň. Haló. Nemůžu zavolat 150. No to zhasne samo, než přijedou. Oni nepřijedou. Se to vykašlali. No já je neslyším. To musím udělat oheň někde na hlavní silnici, nebo co? To je blbost. Hele, lakovna. No tak to tady si můžu zapalovat, jak chci. Jenže já mám málo nábojů. Nic nejde, neslyším je houkat. Jde po mně polda. Se radši přelakujou. A bych mohl tamhle to si vzít pod plácedlo, ale... Nebudu. Mám jenom 4 náboje. Mám tady takhle tyhle auta k sobě. Oni se rozjedou stejně. Pálím to v prostředku, třeba chytne ještě nějaký. Ne. No už nemám náboje. To mi nevyšlo. Už jedou. Buď mám slyšiny, anebo jedou hasiči. Jestli jeli, tak už to stejně samo chcíplo.
to zkusím zapálit tady. Trošku to tady porovnám. Že jako nevím k čemu, protože... Protože nemám náboje. Teď by mi stačila i ta pistolka, co jsem vždycky nechtěl. Tak, tady toho zeleňáka na klofu. No, tím jsem skončil. Ježiši Maria, já nemám zbraň. Co to říká? Nějaký kiddy zase. Ale vesta, to se hodí. Ale v ničem mi to teď konkrétně nepomůže. Konkrétně by mi pomohlo, kdybych našel bednu s nějakou zbraní. S jakoukoliv. No ne, tady prostě není nikde. Hele, tohle mi taky pomůže. Bombárna, konečně ji zase využiju jednou. Tak, podminoval jsem auto. Teďka zajedu tam, kde chci udělat ohňostroj. Bedna. To si cestou ještě vemu. To se taky hodí. Machine gun, takže teďka mám už dvě věci. Tak teďka se musím vrátit tam, kde jsem nechal ty auta, což bude horší. Myslím, že to bylo tady. Ano. Tak, nebourejte mi do nich. Já jsem tam hezky doprostřed. Vylezu, uteču a odpálím ho. Já ho takhle neodpálím, já ho musím odpálit vevnitř a zdrhnout. Pryč! Tak se mi to líbí. Polda jde po mně. Já si teda tady vemu. Tohle. Hej, zapomněl na mě hned. Tak a už jedu hasiči, to jsem to vymakal. No oni dvakrát houkli a nejsou tady. A nejedu. Ježíš Maria, to jsou hasiči, co to je za službu tohleto? No, tak já nevím, co... Tady to už pomizelo všechno. Nezajdeš mě, když nějakhle... Ne. Tak já nevím, co s nima. Za prvý po mně jde zase Polda. Musím zajet popředu, protože takhle jako bych tam měl zacouvat. Tak. Tak. Tak znova. Za prvý. Tohleto auto si připravím. Když se potřebuji zbavit půdu. Takže já se ho připravím takhle sem. Za druhý. Ukradnu tady nějaký auto. Vytvořím blokádu. Protože nechci plýtvat moc nábojů. Tak. Nezajíždí mě. Něco sneslo, ale snad to bouchne. Tak, pojďte. Ne, nejedou. To jedou policajti, že jo? Ano. To jede policajt. No, ty jsou tam hned, ale hasiči. Už
po mě střílej, ty. Šášulo. No tak já už nevím, jak je mám přivolat jinak. Možná musím být jinde. Že já nechci jít jinam, já tady mám bezpečí. Jo. 6 nábohů, to je ještě tak na jeden oheň. Co to měl být? Tohle jako živá motorka. Ne, to je schořelo. Tak ještě jeden oheň udělám. Ale jo, to bude ohýnek. Ježiši, ty blbče. Nemůžu ani udělat oheň. Oni mi zmiz... No tak co mám asi dělat, kde ho mám vzít? Fail, no. To opravdu nevím, jako. Co si představuju, že budu dělat. No tak teď si můžu rovnou vzít to policejní auto, který je tady už zadarmo. Můžu jet za šipkou. Tak člověk se tady snaží, aby splnil misi. Hledá. Zapaluje tady, co se dá. Oni mu to failnou. Hlavně, že když nechci, tak ten hasič tam jezdil každou chvíli. Jo? A když ho potřebuju, tak samozřejmě ne. Policejní auto. Ne, bojí se toho. Tohle bude frenzák. Není? Machine gun jenom. No, tak to je škoda. No. Tak ještě tady mám 3 mise. Vystoupím, přeskočím auto, zaseknu se o plot. Tak když to říkalo fail a najednou mi to ukazuje, že pokračuju. Zase něco na čas, ani se nebudu dívat, na kolik je to času, protože... Dobře, jsem se podíval, 110 sekund. Tady z toho blbýho... Z té blbý čtvrti. Už mi chybí jenom, aby po mně šel polda. Nemůžu se ani podívat, kolik mi zbývá. Protože stejně by to nic nevyřešilo, kdybych to věděl. Tady furt hoří auto, nikoho to nezajímá. Už po mně jde polda, už je to dobrý. Už je to ve standardu. Tak co se rozjel? 56 sekund jo mám. Já hodně ne. Mě doplnili nebo co? No, já sice vím, kam mám zajet, ale nevím kudy. Asi tady tou uličkou. Tady jsem měl bedínku, nemohl jsem si ani vzít. Potřebuji, nepotřebuju. Ale kdyby to byl násobič, tak potřebuju. Jdou po mně Leopoldové. Je pistolka, to známe. Si radši přehodím. Vlastně všechny pruhy jsou volný, jenom ten, kterým jedu já, tam jsou 3 auta.
Prosím, dojeď to. Chci dostat prachy a násobit. Ježíš, tam je další auto. Mi to vzalo, i když jsem byl úplně mimo. Takže teď, když nastoupím, tak se to zase začne odčítat. To po mě 2,5. Není tady náhodou lakovna. Když je tady to hnědo. Tady určitě je lakovna. Oni jdou po mě nějaký lidi. To je bombárna. Rychle nasedni do toho auta a vzdrhej. Ať se děje, co se děje. 119 času. No tohle je zrovna pomalý auto, to bych mohl dát ještě. Počítaj s tím, že jede pomalu, takže mi daj hodně času a daj mi cíl blízko. Tam bylo zaparkovaný. To hračkářský, s tím jsem si mohl hezky vyhrát na dálkový ovládání. No, já jsem nikoho nezajel. Zázrak. Tudy nesmím jezdit těmahle širokými ulicemi, tady budou zátarasy. Kam mám jet? Tady to nikam nevede. Hlavně, že to vím. Někdo po mě 2,5. 2,5. 2,5. Tak co tady plaším? To ještě není tak strašný. To už bude tady za barákem někde, ne? No, samozřejmě. Ježišmarja, kolik těch aut tady bude? Ještě takhle blbě zaparkovaný. Z toho 18 času. No, tak tady. Polovinu strávím jenom tím, že se budu snažit vymotat. No to jsou ty parchanti, co mě sledovali. Co mě zajel a teď jdou po mě všichni poldové tam, tak teď už je to těžký. Je to těžký jenom stihnout a ještě do toho motají ty poldy. To už tam nemůžu dojet, to mě dostanou. To už mají samopaly. Třeba do uliček malejch, nemůžu tady s těma velkýma cestama jezdit. No, konečně. Aspoň můžu všechno zajíždět, teď už je to skoro jedno, no ještě. Už mi to rachtá. Bombárna, proč to nebyla lakovna? No by to došlo. Rychle pryč, to bouchne. Odjeď aspoň. Ono z toho nešlo vylíst. Jo, já jsem dojel do cíle. Uteč, sakra, proč nemůže vylíst? Já musím asi do garáže. Ne, tak ono to stejně bouchlo, no. No. Takže já jsem tam minul někdy, kdyby ta šipka byla aspoň takhle velká. Tak bych tam mohl třeba trefit, no. No, jasně, zajci mě jen tak. Prostě si řekni, zajedu, bude mít radost. Nezajíždej mě. Ale horší je, že už mám jenom 2 životy. Ani nevím, jestli mi to ubralo teďka ten život. No, to vím, že ne. Nebo že by mi ho ubralo hned, jak mě něco zabije. Než se respawnu. Taky možný. Takže si jdu pro další misi, kterou budu zase půl hodiny hrát a pak kvůli milionu poldů to zhebne. Ještě na čas. Já jsem z toho auta ani nemohl vylíst, takže já jsem prostě byl odsouzený k tomu buď dojet do té garáže, kam jsem asi měl zajet. A nebo umřít. Miliona půl, neplním žádný mise, jenom se tady o ně snažím půl hodiny vždycky. Takže nemám žádný prachy. Tak to bude dlouhá hra. Tady jezdím tady tím vehiklem. Nějaký normální auto, ještě si zastav na červenou.
tady nějaký kopec nahoru kousek, já už to nemůžu sjet. Tak co chceš ty zase? Mám si s někým promluvit nebo co? Zjistit, co chce. No, ale on mu nevěří. Tak tam posílá mě, abych já to schytal za něj. Neboj, dej mi to ještě na čas. Ale tohle bude násobič, ten se tady určitě teďka objevil. On je to klíč, hele klíč, to je dobrý. Protože až mě zabásnou. Akorát, že já nevím, kde jsem, vypadá to, že jsem úplně někde vlevo. Kousek od hlíny. Co to je za divnou hlínu? Kousek hlíny a nic. To je tam, no to je tady ten klíč. Jasně, ten jsem tam přece hledal a nenašel jsem ho. Jsem hledal asi blbě. Tak, aspoň je dobrý, že vím, kde. Co pak to tady máme? No, dobrý. Fajn. Aha, to mi dali asi na tuhle misi. Tak to asi nebude moc dobrý, když mi dávají vestu a ještě samopal. Támhle je zase bedna. Já si musím vzít. Ano, musím si brát bedny, protože chci násobiče. Ale takhle blízko hlavní silnice by násobič asi nebyl. Ale kdo ví? Tamhle... O! Samý limuzín. Ale tamhle jsem viděl zase nějaké speciální dveře. No, já jsem opal. Si vemu. Tady je to v obezdění, nepustí mě to tam teďka. Pustí. Speciální mise mě tam pustí, ale mohl bych to podlíst a bylo by to zase k ničemu. Vždyť on kecá, on nic neříká. Jo, že mě očekávali. Když si myslí, že jsem někdo jiný. Tam jsou limuzíny. Já budu muset asi rozsekat. Ježišmarja. Nechte mě. Co děláte? Kdybyste mi dali plamenomet. Zabij ho. Mně došly náboje. To, co pak stají s tím pahylem, se dá něco trefit. To je materiál. Tak já nevím. Tak teďka už nemám ani životy. Tak co já můžu dělat? Nemůžu dělat nic? Taková lehká mise, teď oni byli úplně pidlovoký. Marný. No, životy já si nijak nezískám, jo? Co to tady je? Co to je? Co to zase je? Jsem ještě neskončil. Jo, vlastně chybí mi polda v zádech. Tady bylo zaparkované to auto s těma autíčkama na dálkový ovládání. To by mi mohlo dát život, kdybych to splnil. To byl nějaký frenzák nebo něco. Jenže mě to zase někam žene. No a já umřu a bude konec? To nechci. Jestli to bude nebezpečná mise, tak ji nechci. Tudy určitě projedu na druhou stranu. No, už jde po mně polda, takže už je to v suchu, už se cítím jako doma.